Co všechno v dnešním díle uvidíte? Ne. Ani do prdele, už tě mám dost. Vtipni. Počkej, já mám takhle critical hity, počkej. Critical, a dokonce mě dopl iron, paráda. Ten se hodí, ale zbytek tady zahodím, či tohle nechci, ale tohle si nechám. Čau, tady tady je Michal, vítám vás u 147. dílu mojí nekonečné série a v tomto díle si nejprve ukážeme, co jsem udělal za kamerou, protože je toho celkem dost, hrál jsem asi možná 4 hodiny, možná i 5, ale spíš ty 4 hodiny jsem hrál za kamerou a pracoval jsem na jednou projektu, který jsem teďka nějakou dobu odkládal, zároveň byl i předevčírem livestream 4. června. Tak jo, čili já si asi můžu pustit stopky, dneska máme, no to je hezká, hezká je pondělí, 6. června, teďka je 9:30 dopoledne, tak ještě jenom jdu ty stopky. Tak, stopky běží a říkám, můžu vám to jít asi ukázat jinak, díky té rámce, máme sakra render distance na 12, takže vidíte, bere to nějaký 3,5 giga s tý rám a vidím dokonce i tam na tu vyhlídku na vodopády, kam jsem předtím neviděl. Teď jsem viděl zhruba tamhle od ten náš velký strom. Tak jo, že to se typu, už tam nevidím se, když, to je škoda, no to je jedno. Nějak sám, to jsem dával skrýt na Facebook, ještě jsem s tím nějak nehnul, bohužel, není to bug. Nevím, jak to tady vzniklo, nevím, proč to tam je, ale psal jsem vám, buď to jste mi nadělili TNTčko, nebo to prostě odkopat. Tady se prostě zvedl chunk, to je celý chunk, tady je jeden chunk. To vám klidně můžu jít ukázat, jak to vypadá nahoře. Ale není tam nic zajímavého, jak počkat. Já to přehodil. A hodně jsem to teda přehodil, ty kráso. To když vám ukážu, tak počkat takhle. Počkat, já zkusím už hodit tu perku zase. Já to zase přehodím. Nejemné. Kráso. No nic, prostě takhle to vypadá nahoře, akorát je sněžená tráva, ale prostě říkám, je to celý chunk. Tady se prostě zvedl celý chunk, někde o 60 bloků nahoru. Jo, tady jsem udělal ty točky do inventáře, perly mě došly, paráda. Tak jo. Víte třeba tam, že to uřízlo přímo tu břízu na blok. A ta se kupu divu nezvedla, tam nahoře nic není, kde měla být ta bříza. To je prostě uříznutá takhle. Tam je dokonce i točka v nějaký jeskyně. No. Říká, no, někdy si budu to moc skopat, budu mít aspoň zase shooter. Který ho mám díky tomu projektu, to jsem dělal hodně, že to, je že to byl kopací projekt. Takže já si teda skočím teďka domů pro perly a budu vám to teda ukázat, co jsem dělal a dneska v tom budeme pokračovat. Budeme dělat to, že tam uděláme zapojení osvětlení. No jinak chci to, mám 16 FPS, to se mi moc nelíbí, já to zkusím snížit na 10. No, prostě mám těch 12 je moc. No, teďka mám 30. Dobře, něco to musím malinko načíst, ale tak. Že tady jsme mít tyhle ty perly. A 30 no, hnedka, oproti těch 16 předtím. To si myslím, že je hnedka pojmulější. Tak jo. Jo, počkej, než skočíme teda ukázat, co jsem udělal, bylo to fakt celkem dost. Bylo to, řeknu vám, hodně kopání a hodně stavění. Ale vás bych mohl napadnout, co jsem udělal, Ano, dělal jsem tady tu trasu dole, co vede ke Skeleton farmě. To je nádraží zatím nadizajnovaný, není? A nadizajnoval jsem něco jiného a to vám hnedka ukážu. Tohle. Takhle to vypadá po celý díl, co to takhle vypadá a jeden tady ten řádek, jedna tady ta řada, od tamhle toho začátku po konec u Skeleton farmy jsou zhruba 400 bloků. Čili si to můžete spočítat, čili to jsou 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 8, počká, to počítám blbě, 2, no vlastně 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 34, 36, 40,
Sakra, 44, 40, to prdele. 44, 48, 52. 52 staků kleje. Pokud tam se dá, prostě si to spočítejte, prostě to je jednou prostě... Prostě to jsou 4 staky, jeden tady ten řádek, čili to je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 krát 4, no tak prostě 40 a 12, no 52. Měl jsem to dobře. Čili 52 staků kleje jsem na to vypotřeboval. A dneska se budeme jenom na tomu, že tam odstraním ty doršky a uděláme tam redstoneový zapojení. Čili teďka skočím pro nářadí, jako je redstone, jako jsou, takhle to budu dělat pomocí těch redstone lamp. Tak, dobrý. Čili ještě se jenom to vím v rychlosti, jo, no, klasicky pod porodnicí se to prostě seká, já se s tím dělat, tak jo. Čili, co jsem chtěl, to je redstone a redstone lampy, čili ty jsou v tom patře, já jsem to samozřejmě už testoval, abych to nehledal, čili tady se takhle klidně vezmu všechny ty redstone lampy, nevím, kolik jich na to bude potřeba. Ale podle možná by mě ten vztah mohl stačit. Tak, tady si určitě vezmu hodně redstoneů. Třeba i takhle a nějaký repeater by to chtělo. A to si nejsem jistý, jestli mě tolik repeaterů bude stačit, no. Pro jistotu se ještě nějaký dodělá. Počkej, mám tady nějaký torče, když tak, aby to se vzal. A je restart, že jsou nějaký. 9. No, já si je vezmu. A ještě si již tak nějaký přidělám. A nebo si ještě nějaký přidělám, protože já říkám, já si nejsem jistý, jestli by mě tady těch 15 repeaterů stačilo. Sakra, co to je? Ach jo, blbá porodnice, pane bože, že já jsem stavil tak velkou. Tady od 1.9 vám z těch jedných blbostí v mesabáru padají tyčky, čili se si natěžují nějaký tyčky. Tak, chtěl by to ještě, no to bude stačit asi. Tak zkočíme pro nějaký vypálený shooter. Tak tady si vezmu nějaký vypálený shooter, tady takhle třeba 1, 2, 3. 3 staky, to by mělo stačit. No do háje, co to je? Přitom se to bude dostat fakt giga, ty krása, co to je? Co se tak seká? A 17 FPS, jak to se mi nelíbí. Ach, 15, dobrý, no aspoň něco. Říká ta porodnice, je na to fakt rozdá, jako. Takže jdeme craftit, takže tak. Redstone uprostřed a šutry dolů. Klasický repeater. Co by nějaký repeater, že říká, nejsem. 26, to už asi stačit bude. Tak, dobré. Čili zaskočím zase zpátky uklidit, vyspím se a půjdeme na to. A ke konci dílu vám ukážu, co jsem ještě udělal v livestreamu. Je zase záznam z toho livestreamu na YouTube na mém kanále, ti si můžete podívat. V záložce videí s názvem livestreamy a tam se ho najdete. Je to prostě klasicky pojmenovaný livestream 24.6. No ne 24.6. jenom 4.6. Z kolika to bylo? Od 15.45, jenomže já jsem točil ještě s panouškem jedno video, takže ten livestream začal až ve 4. A v podstatě dělat jsme na tom livestreamu začali až o 4:30, protože jsem do té doby řešil neskutečný bugy v OBS, měl jsem prostě šedivý obraz. Pak se to povedlo spravit, tak jste mi tam, já se už vám moc děkuju, pomohli s tím OBSkem, s tím nastavením, takže teďka už by ty streamy snad vlastně mohly být v pohodě. Mě fakt vadí, ty, jak se to laguje, ty, já nechci 18 FPS, tak jako. Krása, jak jsem prostě ty rámky víc, ty vodě. Můžeš si vzít tamhle 8 giga, pane bože, a bereš si 3, já mám díky tomu na celých 30, já mám 25, no. No, jako, když mám tady na to zlatý chrápsvě, tak mi to vyhodilo vždycky aspoň kolem ty 40. Teď teda jako ten bandicam, když teď dělám menší soubory, zase jsem hrozně rád, ale já to řeknu vám. Teď na to zlatý fra. Sice to žralo výkon a místo, ale aspoň ty FPS stále za to, neměl jsem 15 jako teďka. 20, no. Aspoň bych měl 30, ty kráso.
Říkám dokonce 40, no tak. Ano, schválně ukážu, 44, no. Tak jo, a... Chtěl bych ty lampy víc tady v tom prostředním, čili my si nějak musíme dostat nahoru, a já nemám svou žádný bloky, co? Čas tady nakopu nějakou hlínu, rychlosti. Zde tady to budu ještě jednou obkopávat, že budu tady chtít udělat ještě design tady ty rovní stanice, takže... A kolik máme hlíny? 16, to není ostačit. Potřebuji se jenom start nahoru a to je tenhle ten blok, jasně. Čili tak, a jdem nahoru nějak. Jo. Jasně, čili tak. Jsem tu vůbec rád sem, čili dáme si to rovnou takhle před vykopem. Tak, dobré. A já nemám se moc torčí, co? Ty krásy, to mě nestačí na osvětlení té cesty. No nic, ale je to tady ta strana, že? Tady jsme za chvilku měli vidět hele iron. To vám pak když tak ještě taky ukážu, kolik jsem to tady vytěžil, je toho celkem dost. Nebo teoreticky já se tam teďka skočím odníz. A ukážu vám to rovnou, počkejte, tak. A ukážu vám to rovnou, nastakoval jsem si to tady, takže... Ukážu, kolik jsem z toho z té chodby vytěžil. Vidíte, přes tak železa, přes tak koubloku a ještě nějaký uhlí do zásoby, tak. Těch šedivých bloků si tam nevšímejte, ty mám potom na design právě ty stanice tady připravený. No ty ale tady to už taky bude chvilka, co jsme tady tu stanici stavěli, ty hodě. No nic, teďka musím zpátky nahoru, to se neudělá moc dobře. A dobré. Hlínu. Tak dobré, a jdeme stavět. Čili tady myslím klidně na začátek hnedka dal první rampu. Dobrý, chytnul jsem to. Tak, tady bych se dal klidně první rampu. A jdem pokračovat dál ve stavbě. Říkám, či neměl jsem žádný šutry, jak schválně kolik jich budu mít, až se dostaneme na konec, jo? Já říkám, že to bude kolem 4 staků. Jeden řádek, takže teďka jich vlastně budu mít 8. Tak počkat, kde byla ta první lampa, čili tady jsem klidně dál hnedka druhou. No teoreticky já to tady nejdřív vykopu. A pak to až teprve budu pokládat. Jo, to bude rozumnější. Víš, trošku mě neviděl, ty krása. Káda, nechci mít tu svícení, aby se mi tady nic nespawnovalo. A další železo. Pidelně berem, říkám, že jsem všechno, co jsem tady našel. Já bych chtěl šutry, abych tady to zaházal, tak pojď šutr. Tak, dobré. Stavíme dál. No. Tak, tak, já si přehodím, sem hodíme další torč. Říkám, ty torčky mě tady nebídou, no. Jsem podcenil tohleto hodně. Když to budeme muset potom skočit ještě do dělá v rychlosti. Torče. My mám posledních pět... Počkejte. Ty krása, jsem blbec. Já jsem tamhle přejel, ty vole, já to kopu. No počkat, tady to ne. Tady musíme nechat. A já to teďka musím zaházet, já jsem totální blbec a jsem si neuvědomil, že tam je vlastně zatáčka po chvilce. Musíme to nějak zaházet v rychlosti prostě provizorně. Tak musím vlastně sledovat ten žlutý kvejč, já jsem totální vůj, že jsem si to neuvědomil, že tady už kopu na šutru. Ježišmarja, to je zase fail tohleto. Asi prostě kopu dál tunel. No, ale jsme tady našli to železo, to jsme díky tomu nevytěžili. Takže tady musíme udělat odbočku tady. Tady to teďka bude pokračovat, jasně, pojďte. Takže od teďka musím sledovat fakt ten žlutý klej, protože to je zase fail tohleto. Bože. Ale uhlí? Ještě mi tak dřevo, no můžu si ty točky udělat rovnou. Tohle ještě, tenhle zbytek, dobré. Šutry.
Ty si nechám v inventáři. Musím teda zaházet, že oni se hrozně spawnujou už teďka, jak mám dost osvíceného, takže každý neosvícený místě je hnedka plný mobu. Tak jo, čili já to teďka dokopu ještě. A ještě jednou pokračuje, tady ta odbočka, a potom bude ještě jedna zatáčka a pak to povede už jenom rovně. Já ti to asi nesmím přejet. Někde o 50 boku, jako to bylo teďka. Dobrý buk, no. Tak. Ach, tady už to není, čili... Tady je ta zatáčka další, a už to bude jenom rovně. Jenom dozadu teďka už jedeme. Což tady to teda má asi 400 bloků teďka dozadu, takže... Tady to rovná, takže... Říkám, no, proč jsem to takhle chtěl? Přemýšlím, kdy potom udělám ovládání na páčku, aby se... No jako já to budu chtít mít asi zapnutý furt, já to nechám prostě běžet. To osvětlení nechci, aby jsem tam něco naspawnoval, ale teďka si budu dodělat ty torče. Takže pozor. Jsem si dodělal rychlosti torče. No to vždycky tam ty torčky potom nebudou muset být, protože já... Až tam budou svítit lampy, jak oni to budou osvětlovat i tu zhora, či nahoru, či já tam to vždycky potom ty torče vůbec nemusí být v té chodbě. A teďka jako provizorní osvětlení tam samozřejmě zůstanou. A já tam nechám, uvidím ještě, až... Budou tam zbyteční jako. Jako vám to řeknu, budou tam přímo zbyteční. A já nechci 10 FPS, jak sakra. Ještě uděláte nějaký ty torče, uhlí mám, čili to aspoň výhoda. Kde tam bylo ten uhlí, to jedno naleziště. Tak, dobré. Dřevo, týšky jsem si spotřeboval, čili musíme nějaký dřevo si vzít. Pak to, 16, pojď. 32, na 45 uhlí akorát. Hop, dobrý, dva staky torčí budou stačit. Dobré, to jdem pokračovat. Tak, hop. Já musím říct, že kopat to fakt bylo neskutečný, ty. Fakt někdy asi 4 hodiny to zabralo. Krumpáč jsem si mezi tím musel opravovat, protože by mě jinak prasknul. Jsem ho jsem chtěl vykopat co nejvíc, no. No. A opravoval jsem ho, až když byl červený. Další 3 diamenty to sežral, no. A v saveu už tady to bude tam i hotový. A budete se moc s tím hezky projet. Tady to ještě neřeknu, co to je takhle vykopaný, ale můžu vám slíbit, že se vám to bude líbit. Tak já použiju třeba ty šutry, tím to nemusí je přímo hlína. Ještě je to samé tady. Dobré. Tak to jdeme pokračovat v kopání. Torče mám. Právě si je prohodím takhle. Dobré. Tak vlastně uvidíte, jak tam metr se vypadá. Tady další zatáčka teďka. A je tady už jenom rovně. Až do cílové stanice. Až do cílové stanice už to je jenom furt rovně. K mé skrupe tam farmě. Tak já tenhle projekt jsem odkládal, tu stanici jsem se schválně koukal, jsem stavil někde v únoru už, no. Teprve teďka jsem se dostal k tomu v černu po čtvrtroce, že to teprve... Vlastně není tak, bo čtvrtroce, 4 měsíce jsou více jak 4 roky. Ale ne 4 roky, čtvrt roku. Sakra. Už nevím, co melu. Uhlí berem. Ale tam jsem ještě nechal, tak to tady nechci nechat. Zbytečně, aby se respawnulo, to by byla škoda. Škoda každého uhlí, který se respawne. Počkej, že to tady nedostanu, to jsem tady udělal hodně šikovně. No jestli tak ten jeden nebudu muset ještě odkopat, no. Tady se ani řežit nebudu, protože to je jenom prostě takovýhle spojení pro redstone. Tahle chodba. Tak, po
18 minut, což je pěkný čas, a potom ve středu vám ještě skočím ukázat, co jsem udělal ve streamu. Nebylo toho sice nějak moc, ale pokračovali jsme s dalším projektem, kterým jsem teďka nějak dost dlouho nepracoval. A za chvilku bychom se teoreticky měli dostat k něčemu, čemu se taky budu věnovat teďka v nejbližší době. A to jsou, jsem zjistil, že jsem kopal, že tady jsou dvě neosvětlené jeskyně. No, aha, teď jsme v jedný, protože to je ono, pojďte. Tady jsem byl na jedné straně a tamhle ta druhá je kompletně prázdná, tam jsem si akorát já plásnul tady nějakou torči, tamhle. A my se tady moc nespawnovali, ale jinak tady na mě furt chodili monstra. A asi třikrát mě tady tu cestu odbouchnul creeper. Tady jsem už někdy byl, to už je hodně dlouho. Ale prostě tady na té druhé straně jsem nešel. Takže někdy se sem v příštím díle, no ne v příštím díle přímo, to nechci, ale... Ne, v nejbližší době se sem zajdeme podívat a doosvítím ještě tady tu část a potom vzadu ještě asi 100 bloků odsad je další cesta, která je je taková neosvícená část z ní. A zajímalo mě teda, jaký jsem tady biom. Mě zajímalo, když jsem tady teda byl, tyjo, mě to už musí jít hodně dlouho. Jo, tady to jsem koukám nezaházel, tady jsem byl nějaký uhlí. Tady koukám ani nezaházel, pořádně. Tak dobré. Tak jo. Torč. Tak, úplně. Na chvilku jsme tady vždycky měli být, už jsme tady, tady ta jeskyně, tady ta je zhruba v polovině. Nebo lehce za půlkou, tady ty dlouhé trasy, tady ty za tou zatáčkou, myslím teda, že za chvilku jsme tam teoreticky měli bejt už. No a pak to bude cestou zpátky jenom pokládání lamp a jejich zapojení do redstoneu. A když tak nad tím přemýšlím, tak já to vlastně nemám jak aktivovat, co? Čili to ještě budu muset vzít potom páčku někde, kus dřeva a páčku si udělat. Já jsem tady taky, to bylo to, ty kráso, hej. Jo, tady vlastně na mě padal tady ten štěrk furt, jo. Na mě padal pokaždý, jsem to kopal. Vždycky každý řádek, jak to na mě spadlo. A ten kopal ty postraní nebo ten prostřední, jak to prostě vždycky na mě tady spadnul štěrk. A ten štěrk vyhazoval, čili tam teďka možná ještě někde, aby se respawnul. Nevím. Vy štěrk jako fakt nepotřebuju, to má někde 6 taků a fakt není potřeba štěrk. Štěrk jsem využil vlastně akorát jednou. Tenkrát na té cestě v tom mým parku a to je všechno, nějak jsem jindy štěrk nevyužil. A? A co to je? Počkejte, nejde už tady tomu, tam je skeleton farma. To bylo náhodou, že tam to už bylo schodiště, to teďka zjistíme. Teď už si myslím, že bude schodiště, jo, tady to je ta druhá část jeskyně, počkejte, tak? Tady to je ta druhá, ne, není. Kurňa, kde to jsem, teďka ty stumbliky. Čili já to schodiště zkusím odkopat. Jo, je to schodiště, čili už jsme tady. Už jsme tu. Čili každou chvíli bychom měli narazit na konec. Aha, tady. Tady je ten předěl, čili tady to začíná ta trasa. No, spíš končí, čili tady to už tady není. Potřeba tenhle ten... No to vždycky já to tady nechám, tady budu mít potom tu... páčku. Počkejte, já smutím ještě točku jednu, tak. Tak. Teď to jdeme, čili... Dobré. Tak to... Počkej, já jsem tam ještě jako jednu do prostředka pro jistotu. No teoreticky já ještě tak nad tím přemýšlím, aby se mi mohl dávat vždycky torčka. Jak je torčkách, tam by se nemohl pokládat, čili to začneme tady od tý. Čili tady jako jak je vždycky torčkách to položíme. Ale ne takhle. To je to vždycky něho odpovídat, torčka a redstone lampa mají zhruba stejný světlo, čili vždycky jak je torčka, to je dobrý nápad. Krátže potom to budu muset dole proběhnout, aby se mě nespawnuly ty bloky. Ještě předtím, než uděláme redstone nový zapojení těch lamp. Že jako ten klid, to mě dalo hroznou práci to natěžit. V tom Mesa Biomu. Ale zjistil jsem, že v tom Mesa Biomu ty kopce, co jsou z toho kleje,
že máš vždycky v jedný určitý vejce, jako v tom Y, že máš vždycky jednu určitou barvu. A ta žlutá konkrétně je třeba na výšce 85, že já jsem tam prostě udělal takovou širokou chodbu a tady takhle vždycky na té horní straně jsem měl těch, ten žlutý, takže jsem tam prostě vytěžil, čili to vám možná někdy potom ukážu. Ne, dneska už, ale někdy nemusím, můžete zajít v saveu. Jo, tady je jeskyně, čili sem hodíme tak jednu. Pak se nejdole, budeme muset kopat ty točky. I tam potom povedou koleje. Ne, sice takhle dobrohlubně, ale ještě tam budeme muset položit nějaký blok, to ještě budu muset myslet jaký. Uvažuji nad nějakým kamenným, čili buď to stone brick nebo cobblestone. Přepálený stone se mi tam sice moc dávat nechce. A přemýšlel jsem nad cobblestonem nebo normálním stonem. Co myslíte? Tady by se vám líbadil. A to nechám na vás. Cobblestone či normální stone? Tam mám dát pod ty koleje. Tady do toho prostředního. Co by se tam hodilo víc? Cobblestone nebo stone brick? Schválně mi napište. Mezi tady těma dvěma. Cobblestone. Sakra, to jsem přesně nechtěl. Nebo stone brick. Počkej, tady kál problém. No nic. Pak to odkopl. Já tam nevidím, že kde jsou ty točky, že jo? Takže to by mohl být problém tohleto. Pak to odkopu, až tam budu. Tak na chvilku jsme v zatáčce a koukám, že ty redstone lampy krásně vystačí, sice mě nevystačí tohleto, ale mám tady ještě stáku sebe. Počkat, tady ten? Krásně, že to nechytám, no. Sem do rohu dáme. Tady toho takhle oblok posunem, snad to moc vadit nebo já to potom ještě zkontroluji, jak to svítí, a ještě tak doplníme. To samozřejmě budu chtít zkontrolovat a ještě se zapojit ze spoda, až to budeme mít zapojený, až to bude svítit. Tak. Sakra. Tak, poslední, čili tady jsem. A ono mi to i vyšlo dokonce aj. No nic, teďka tenhle ten blok a jdem dolů pro ten klej, tak. Takže mám ten klej tady. Půl 21, plus. Tak. A teďka to jdeme pozbírat tady ty kleje, co jsou tady dole. Než se rychle zespawnou, hop. Nezvědavé, kolik jich bude. No, jich bude asi stejně jako volat, jak s tou lančiny. Dobré. Jo, občas se ty týmy v 1.9 se bugujou, že se odbugnou třeba 5 bloků daleko od místa, kde jste je vykopali. Takže to koukám, dařilo asi chytat. Tak a tam je konec, výborně, to se respawnul ještě. Dobrý, ty tady ještě jsou, čili ty ještě v rychlosti se sbíráme. Každý blok, který zachráním, je dobrý. Dobrý, nerespawnuje se ani tyhle ty dobré. Tak, máme všechny. Teďka to jdu nahoru za po... Počkejte, já se možná vylezu tady. A ještě si udělám tu páčku, že si skopuji na nějaký strom. Vždycky těch stromů by tady mělo být celkem dost, takže... Pojď po schodech nahoru. Aha, to tady vlastně mám takhle, co? Tak. Pojď prostě, takže to tady mám takhle vlastně izolovaný. Už skladu farmu tady od TSK. Svítá nebo zapadá naopak? Co se děje? O, to je hustý pohled tohleto. Shit, tohle není dobrá, ale... A koukám, že zapadá měsíce. Hej, svině, mrňavá. Kundo. Omlouvám se za to zprostí toho, ale... Kouzlo mě to. To je. Tyhle, zemři už. Tyhle, co to je, tyjo? Nechce umírat. Tyhle, druhý, ne. Kráni do prdele, už tě mám dost. Vtipni. Počkej, já mám takhle critical hity, počkej. Critical, a dokonce mě dopl iron, paráda. Ten se hodí, ale zbytek tady zahodím, čili tohle nechci, ale tohle si nechám. To se mi líbí, to byl dobrý nápad to zabít. Ach, creeper. Enemy spotted. Enemy down. Counter, kdo hrál? Určitě ví. Teda doufám, že to je z Countera. Myslím si, že moc jsem strapnil naopak. Kde jsou ty XPčka? Tady. Já se tady nestanu, pomoc.
Ježišmarja. To jsem fakt nechtěl tady to. Panebože, já jsem tu bugnutý. Hej. Mě to buguje. Počká, to ne tady to. Počkej, já tě ochčil. Prdele, nebo ochčil. Proč jsem tu bugnutý? Ty vole. Konečně. Hej. Proč já tam byl nějaký bugnutý, ty kráso. Vůbec nevím proč ani jak. A skoro mě to i zabilo, no to je skvělý. Línu. Říkám, nevím proč to je nějaký bug tady, toho jezírka. A mě to málo zabilo, ty hodě. Nevím proč mě to dávalo damage. Ale ještě tady vyhodím ten string. Počkat, tak. String? Dobré. Já jsem chtěl vlastně nějaký ty stromči, dáme zkrátčeme třeba dáme ten normální, ale je to, hop. Pojď sem, pojď. Výborně. Přece jenom v listýmu jsme tady to normální dřevo celkem potřebovali, čili když se teďka nějaký tam přinesu, tak to vůbec vadit nebude naopak. Čili to jsem ještě ke konci dílu přinesem. A to místo. Dobré, čili tady si uděláme v rychlosti jednu páčku. Tak. Počkat, to se vlastně dává nahoru, co? Tak. A jeden kobl. Tohle třeba, no, to je jedno jaký. Hop, a páčku. Tak pojď, jdeme dolů. S páčkou naší. Která tady už bude asi na furt. Je nepředpokládám, že jsem to nějak předělával tohleto. Tak mám plný inventář. No a čekaj, máme kobl, až jde jedna, dva, 3, 4, 5, 6 a půl, no takže a může se tam ještě něco zahrabával, no tak to zhruba těch podle mě 8 staků bylo. Vím, že se může se tam ještě něco zahrabával, nějaký díry, což taky nebylo málo, třeba potom uhlí. Tak a to potřebuji pár, kde jsem se to vůbec prokopal. Teoreticky já to teďka vezmu jakoby z druhé strany. Tady se mi nechce zase kácet nějaký sloup, čili tady to vezmu nějaký z druhé strany a vidíme, jak to bude vypadat. Vidíte zombíky, prostě tady je něco osvíceného a to potom musím ještě najít. Já mám souřadnice, toho jsem si screenoval, čili potom budeme hledat podle souřadnic. Že tam zase dám port a osvětlím to, aby po spawnování. Nechci, aby se mi tady v oblok vedle spawnovali příšery. To fakt nechci. Akorát by to tady zase bugovali tu hru. Moc monster, moc lagů. Tak. Tady teďka ještě pomalu rychlosti uděláme RV zapojení, natočí no 30 minut, čili to doděláme, potom máme střihu ukážu, co jsem udělal a ukončím tento díl. Tak, čili páčku hodíme, počkejte. Páčku bych dal, tady to už je ten vstup, ne? Jasně, to už je ten vstup, nebo ne? Pletu se? Výborně, nepletu se, to už je ten vstup, čili na ten klidně bych umístil tu páčku. Tak. Rovnou ji zapnu a pušte mi redstone. Tady to ještě osvítí, prosím. Výborně. Tak, sem dáme repeater. Pušte mi repeater, kde je mám tady. Ach jo. Tak to pohled další. A jaká to bude vložit jenom takhle pokládání těch redstoneů a občas repeater. Do toho přidat. Další. Říkám, potom tady ty torčky budou absolutně bezvýznamné, čili já si je potom asi vezmu sebou. Až zbytečně, aby tady byly. Říkám, já si budu chtít potom spoda ještě odzkoušet, jak to teda svítí všechno. A jak si to osvětluje dostatečně, protože tam taky dole potom skopu ty torče, co jsou v tom prostřední lajně, takže budu mít aspoň nějaký torči do zásoby. Peter. Repeatery to jsou dobrá věc, tyjo. Tak na to prodloužení. Pro mě dokážu představit, jak by tady to vypadalo, když by ještě předtím než repeatery přidali. Ty přidali pro mě někde v betě. Si myslím, že přidali repeatery. Někde přidali. Pro mě nějak to byla beta verze. Si mě zajímá, jak to vypadalo předtím. Myslím, že by to nějaký krásný obvody, nebo jestli to bylo třeba přes negaci, přes redstone torče. Jestli to prostě znovu vyresetovali ten signál, nevím. Co mě to zajímalo.
Jak to bylo před repeaterama? S tím redstonem. Sam repeaters mají docela široký využití. I na to zpomalení. Tak, repeater. A další stack, choukám. Ale jo, víte to, už jsem na konci. Počkejte, takhle to svítí. Radši to dám takhle. Ten repeater. A tady dáme redstone znovu. Já jsem si nebyl jistý, že to takhle svítíš, tam je ten repeater na tom. Tak, a poslední, hop. Bojně, čili teďka skopneme ty torče. Tady to už máme hotový. Dobré. Tak tady bad torči, já jsem to možná pojel, kolik jsem jich, já myslím, že jsem měl stack. Čili jsem dělal, kolik jsem jich tady vypotřeboval zase, kolik jich teďka získáme. Ty jeskyni to nechám, tu jednu torčku. Hop. A výborně, koukám, že to svítí všude, takže to je dobrý. Dobrý, svítí do všude. Čili teoreticky bychom neměli teďka nikde spawnovat, tady v té chodbě, to jsem teďka vykopal dneska. A vůbec prohlásit trať za hotovou, příští někdy teďka v nejbližší době ještě doděláme design. Tady to hlavního nádraží, dělám tam takovou malou redstoneovou vychytávku. A projekt metro budu moc prohlásit za hotový. Tak dobré, teďka ještě jdeme skupnout tyhle torče, takže počká, že hop. A doufám, že to svítí. A ono to nesvítí, tak jak si představuju, kolik tady je. Tady je, ty krásu 6, 7, to háje. Ono to je moc vysoko, ty lampy mě jedne. Počkejte, kolik je přímo tady takhle u lampy? Tady je 9. Sakra. Možná ještě doděláme tady takhle do strany. Lampy. No nic, tak zatím tady ty torče budu muset nechat, jako. To nechci riskovat, jestli mě tady spawne creeper a odbouchne mi to. Takže zatím tady ty torče nechám a... Za kamerou to budu muset ještě udělat tady takhle po stranách to světlo. Tady takhle budu muset udělat ještě občas nějakou redstone lampu. Musí samozřejmě potom zapojit. To bude sranda, ale nejdu bych potom chtěl osvítit tu jeskyni, čili v příštím díle budeme osvětovat ty jeskyně. Dvě, co tam jsou, ty dvě chodby a... Samozřejmě si tam vytěžíme. A já se teďka skočím tam uklidit věci a říkám, v příštím díle se budeme jmenovat těm jeskyním. Já to potom za kamerou ještě dodělám ty redstone lampy podél těch okrajů dvou. Vždycky nedám naproti sobě ještě redstone lampu vždycky a dvě uvidím, jak to bude vypadat a... No a v tom případě mě teda tady ten stack nevystačí, protože jsem spotřeboval nějak půl stacku a bylo jich je pár a díko, no, nevystačí mě to potom. Není to jedno, to už, já se nějakýho dělám za kamerou. Uff, redstone. Tak, tak, ještě ty repeatery, počka, kam se to uklidil. Já dobrý, dost správně, já jsem se že za to, já jsem se že tam byly ty bloky. Tak, repeatery, hop, ne, počka, ty patří nám. Ty jsou, tady prostě, ty mají tady speciální druhu, hop. Pary do inventáře, torčky, ale jinak uklidíme. Uhlí, uhlí. Uklidíme železo, zombíka, hodný zombík. Tak. Teďka tady opatrovejš všechno. Teďka tady dřevo opatrovejš, čili... Hop. Dobré. Už tady uklidíme, co sem uklidíme. Tady to klasický dřevo, jasně, to se potom odnesu vlastně. Tyčky si sem uklidím. Tak, a zbytek jde nahoru vlastně. Vždycky si myslím, že můžu ještě... Čekat, tady žlutej klej jeden. Tady. Kolik mě zůstalo, z toho HD nezůstalo nic, musel jsem naopak někdy asi dvakrát těžit další klej, takže... Říkám, ještě ukážu, kolik mám kobu, takže... Plno. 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 A z půlky plno, a teďka přihodíme další. Tak jo, jaka skočí ještě vypálí ten zbytek, uklidí z té čestky, takže... Mám ještě ostří ukážu v rychlosti, co jsem teda udělal.
A ještě se koukám, skočí a vyspat. Čili si to vezmu z té druhé a vyspím se ještě. Creeper! V mým bazénku je creeper. Co tady děláš, ty potvore, jedna mizerná? Počkej, tak proto si jdu ještě po ty XP. Ty tady takhle nenechám nespávnout, či kde jsou? Tak topíte se, chlapci, topíte. Je, to jsou blbí. Ty jsou blbí. Aha, oni se střílejí po sobě, to je dobrý. Aha, oni se spawnují tam vzadu, no tak tam to ještě budu muset dát osvítit. Může ty žič, divá čupko. Aha, oni se tady spawnují ještě vzadu. No, to jsem ještě jdu osvítit rychlosti. Počkat, ne? Creeper. Já vidím creepera. Sakra. Žít, buk. Dobré. Creeper, takže toho ještě musíme eliminovat rychlosti. Dobré. Ale to ještě tady však musíme rychlosti osvítit, že koukám, že tady to je docela jako mob trapka, jako. No mob arena, říkejte si tomu, jak chcete. Tak. No, či tady to ještě však musím rychlosti osvítit, já jsem tady vlastně minulýkrát neudělal tady pod tím, no, jo. Stal jsem tady z toho docela slušná matrapka, jako, tak. Já jsem si říkal to, že jsem tady vždycky slyšel, ale nikdy jsem nedokázal přijít na to, kde jsou. Tak, a máte bohšem, já vám dám. Dáme takhle, hodíme jednu torč, tady. Tak, a máte bohšem, já vám dám, hoši. A já vám dám. Bohem, nechci. Nechci. Ta. Já se zabijí jeden squid. Brzo umřel, už umřel. A já jdu zpátky nahoru. No, jsem si říkal, že tady vždycky slyšel, ale já říkám, nikdy jsem nedokázal přijít na to, kde jsou. Jsem to konečně našel. Tak, a to je po všem hoši. Já jsem si říkal, že jsem tam ten creeper vzal. Tak, čili uhlí, tohle. Se železem jdeme do výpalovny. Hudba nám začíná hrát, takže já se na chvilku odmlčím, vypálím, uklidím uhlí a vyspím se, dám střih, a potom se ozvu až toho, co jsem udělal ve live streamu. Takže jsem si dával něco přepálovat, tak jsem si dával přepálovat sklo, jsem si ještě za kamenou vytěžil. Plus tady jsou ještě věci z toho opuštěného dolu, kde jsme byli v minulým, předminulým díle. A kde byl ten timelapse, tak čili si odnesu. A jdu ještě uklidit ten zbytek. Takže teoreticky jsem si mohl vzít to sklo, no. To se vezmu zase zpátky. Tak. Spot. Okay.
že jsem si ve streamu pojmenoval tady psa na Goriášek, co jste mi tady jako poradili v komentářích pod tím dílem, kde jsem jako kde jsem měl do roznoší ty psy, takže... Tak jo, že já vezu do Nedru, protože to, co jsem dělal, je asi 5000 bloků odsaď a mám tam cestu přes Nedr, takže... Takže jsme v Nedru, snad. Jo, jsme v Nedru. Tuhle cestu jsem teďka využíval hodně. Tak a půjdeme sem, co je označený tady tou sněhovou kouli, čili je to tady ta trasa. A já teďka udělám střih, vyběhnu k portálu a ozvu se, až budu u portálu. Je to asi 700 bloků tady po té cestě. Tak a čili já udělám střih a ozvu se u portálu. Tak jsem teda tady u té odbočky a chci si tady jenom ještě ukázat souřadnice, abych tam viděl, jak daleko to je, čili tady je, či počet jsem se pohyboval po X a tady je 786, OK, a tam vzadu už bude portál, už tam vidíte. Čili tam je teda portál k tomu a říkám, je to až poslední odbočka tady na té cestě zatím. Možná teda přibydou další, takže dáme už portál. Jak tady jsem vám všichni si vzpomněl, že tady mám větší pevnost, čili tam možná někdy zase zajde. Tak já si myslím, že většina z vás ví, kam tady to vede, kam tady ten, který mě to teďka vyhodí v normálním světě, tak? Hop. A tady, tohle jsme dělali v live streamu. Já jsem to malinko předělal, a v live streamu, pokud se někdo podíváte nebo jste viděli, tak tady vlastně bylo jenom tady ty smrkový z toho surovýho dřeva stoupy a tady tady jeden řádek stonebricku a v live streamu jsme udělali to, že jsme to takhle obložili ještě normálním dřevem a tady jsme takhle udělali sklo plus takhle ty sloupky jako okna a tady potom tady ten řádek, to je vlastně druhý patro zase a takhle počítám, že se tam mohly ještě dvě patra vejít. Takhle. Je to vlastně vždycky 4 boky vysoký to patro, čili tady potom bude řádek dřeva, tady už bude, tady to bude normálně vidět, tam potom bude nahoře řádek dřeva, zase stone bricky a takhle ještě asi 2 patra by tam teoreticky mohly jít. Chtěl bych tam ještě 2 patra, čili dokonce to bude mít asi 4 patra a tam jak jsou ty druhé dveře, tak plánuju balkon, který povede takhle po celém obvodu a bude asi 3 takhle do šířky. Ten balkon a povede takhle po celém obvodu, takže toho v úrovni těch stonebricků povede. Takhle, že asi jsem ještě skočil, ale s tím jsem si sem donesl postel a nakonec jsem ji stejně nevyužil, ale tady jsou ještě dokonce nějaký boky, co jsem zahazoval. Vidíte, a tady to je všechny moje klasický dřevo, který mám. Mám ho prostě tady sklo nějaký, stonebricky, potky, no. Tady to tady nechám. Se despawne čase a říkal jsem, že v příštím livestreamu, který už tady bude plánovaný, protože tady ten, co byl předevčírem, tak byl neplánovaný, ale tady ten, co teďka bude, tak už bude plánovaný a říkal jsem, že asi 3 dny předtím, než bude ten stream, vydám zase oficiální pozvánku na něj. Tak jo. Čili já si můžu zpátky do Nedru. Říkám do Nedru, ne, proskočit portálem jenom. Říkal, že to neportuje hnedka, to, že to vždycky jako sám, vždycky se mi z toho točí akorát hlava. Nejsi, já zase udělám střih a doběhnu k tomu základnímu domu. Tak já už se teda vyčím tamhle k tomu základnímu portálu a chci se ještě jenom teda podívat, kolik tady teda je. No ty graso. 730 bloků to zhruba má k tomu a potom ještě asi o 50 bloků dál po té cestě je potom portál tady ke Spikes. No ty graso, těch portálů už tady je hodně. Mobtrapka, zimní sídlo, Spikes. Tady to je další můj projekt, který plánuju, takže to zatím nemůžu říkat, co to je. Park, Stronghold, Savana, Bruford Forest, jo. A třeba tady ta cesta ještě vůbec nevyužitá. Tady tady už takhle od té doby, co jsem tady dostavil. Tady ta cesta nahoru k mý gold farmě. A dokonce ještě udělám nějaký kvarc, který si někdy zase vytěžím, ale zatím ne. Takže třeba jenom cesta k poušti. Máme třeba je Nether pevnost, Mesa Biome a džungle. Takže jsme měli akorát jednou v té džungli, ale chtěl jsem jít něco podobného, takže... Tak jo, a já to už teda pro dnešek ukončím, čili... Ještě se vychlasti jako do portu rozhodně a... Říkám, dnešní video jsme toho stihli celkem dost.
Za prvý jsem tady říkám, ukázal novinky, co jsem udělal za kamerou nebo v livestreamu. A tak jsme ještě pokročili malinko s tou trasou, teďka to je osvícený, ale ne ještě úplně, ještě tam budu za kamerou něco dodělávat, ale to už je drtek. A už, tím už vás nemusím zatěžovat asi. To už si udělám za kamerou. Tak jo. Tak jo, děti, já vám děkuji za schynutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud ono zapomeňte ho ohodnotit, rád si vaše hodnocení přečtu, doufám, že se vám to teda líbilo, pokud ono zapomeňte ho teda ohodnotit tenhle ten díl, mám asi, že to asi bylo dneska malinko delší, ale říkám, chtěl jsem to udělat dneska co nejvíc, zároveň jsem to vám toho chtěl co nejvíc ukázat, takže a povedlo se to, takže snad se to dá vydržet, a že ten díl vlastně přes 3 čtvrtě hodiny, no. Tak jo, a já teda ještě jednou děkuji za schynutí a zase někdy. Ahoj.